Ahoj, zdravím všechny na předpovědi na duben 2024. Duben je měsíc, kdy převážně se ocitáme v čase ohnivého znamení Berana, takže to může svádět k takovým jako impulzivnějším krokům k odvaze, což je dobře. Na druhou stranu právě začátek dubna je pod vlivem retrográdního Merkura, takže tady takový malinký protivliv, který může komplikovat právě tyhle ty odvážné kroky. A vlastně tenhle ten trošku paradox bych se snažil vlastně nějakým způsobem vyřešit tím, že bych se spíš připravoval ty podmínky, které vlastně bych chtěl mít ideální pro to, abych mohl potom po další 3 měsíce opravdu jakoby bez překážek dosahovat těch svých cílů. Takže určitě duben, zvláště dvě první třetiny měsíce, je dobrý věnovat hlavně myšlenkám sama sobě, možná si znovu aktualizovat ty cíle, které jsou tenhle ten rok velmi důležitý, takže jak se svět mění, tak se mohou měnit i ty cíle. Dá se říct, že právě duben je už úplně jako naprosto takovým klíčovým přestupovým měsícem, protože ty tři hlavní proudy, které vlastně ten rok 2024 nějakým způsobem jako rozproudili, což byl právě Pluto, který v lednu přestoupil do vodnáře. V únoru začal rok čínský dřevěnýho draka, velmi mocný čas a vlastně teď před pár dními začal nový majský rok ve znamení pohybu. Takže vlastně tyhle ty tři obrovský startovače to vlastně teď rozproudili ty změny naplno a zajímavý je, že právě ten retrográdní Merkur může teď trošku některý lidi jako znejistit nebo může se vracet minulost, která je nedořešená, takže já bych se spíš opřel do jarního úklidu, využil bych právě tu silnou energii Berana, ne k tomu, aby se člověk čekal na něco, co teprve přijde, ale věnoval bych se vyklízení domova, bytů, ukončování nějakých pracovních záležitostí, které už nesouvisí s tím, co člověk chce dosahovat v budoucnosti. A podle majského kalendáře tomu ještě napomáhá znamení pazourku, které patří vlastně v tom majském systému k severním znamením. Je to 18. znamení z těch 20. A lidé narození v tomto znamení nebo jim ovlivnění jsou velmi precizní, velmi, velmi nároční na všechny oblasti svého života a hodně pracují, takže ta vůle k práci tam je, takže pokud vám ještě z minulosti bude něco překážet, nějaké dluhy nebo nedokončené záležitosti s lidmi nebo neuzavřené projekty, tak je dobré se věnovat tomu dokončování. Jakoby těm novým začátkům bych se trošku vyhýbal. Na druhou stranu mohou přijít odměny, protože vlastně v konjunkce Jupitera s Uranem v Bíku, která je ještě navíc podpořena Bílou lunou v Bíku, což je taková jako nádherná kombinace právě pro nečekané dary od života, tak ty se mohou vyskytnout a je dobré je přijmout. Nicméně ty velké začátky, ať je to stěhování, nová práce nebo nový vztahy, ty bych si když tak nějak malinko nechal až v té třetině poslední, nejlépe na květen. Takže je dobré být otevřený darům života. Na druhou stranu je dobré spíš tu minulost dokončovat. Možná je dobré i třeba trénovat štědrost, takže pokud nepoužíváte nějaké třeba přístroje nebo knihy nebo jakékoliv oblečení, už nepoužíváte dlouho, tak je dobré darovat a tím můžete lidem pomoct a zároveň cvičit štědrost. A ten zákon toho, že čím víc dáte, tím víc dostanete, platí. Akorát to může přicházet jinou formou, než člověk očekává, takže je tady určitě hodně důležité nebýt vypočítavý, aby člověk ty duchovní zákony se nesnažil vlastně jako dělat jenom proto, aby z nich měl výhody, takže je dobré trénovat štědrost, dávat bezpodmínečně a být otevřeným příležitostem. Takže
Možná bych se spíš i ponořil jakoby do sebe, protože je to znamení Berana, které bude vládnout ty první dvě třetiny dubna, tak nám připomíná, jak je důležité, abychom se věnovali svým koníčkům a zájmům, abychom nejdřív neplnili ten svůj pohár a dali pozornost a lásku sobě, abychom z ní pak mohli bez problémů dávat i ostatním. Takže v ty ohnivé měsíce nebo časy je dobré se zaměřit hlavně na sebe, na svoje priority, na svoje cíle. A je to i žádoucí, protože téměř celý tento rok je dračí hlava právě v ohnivém znamení Berana a zvláště 8. dubna, kdy bude novoluní v Beranu a zároveň zatmění, bude provázeno částečným zatměním slunce, tak to je čas, kdy právě můžeme být hodně zkoušeni v tom, co opravdu chceme, můžeme být prozkoušeni v té odvaze jít za svými sny, protože doba nových začátků je vždycky nejistá, takže nenechte se zmást, držte si elán a jenom třeba strategicky, pokud se vám něco nebude zdát, tak se do toho raději nepouštějte, připravujte si ideální podmínky pro vzestup. Takže věnujte se svým cílům, svým tužbám, svým ambicím, pokud možno dovolte to samé těm svým nejbližším, aby to nebylo příliš sobecké, přestože právě znamení Berana nás učí, abychom byli zdravě sobečtí, aby jsme byli zdravě zaměření na sebe, abychom se nepotlačovali. Ale je fakt, že každé znamení má svůj sníh, takže je potřeba, aby jsme nepřeválcovali své blízké, protože oni mají ty samé potřeby se realizovat, akorát třeba v jiných oblastech, které nemusíme chápat. Takže je dobré opravdu se zaměřit na sebe a naslouchat druhým, co oni potřebují, a snažit se těm třeba partnerům nebo nejbližším členům rodiny dovolit to podobné, co chceme sami pro sebe. Jinak s Beranem přichází i určitá netrpělivost, takže právě pokud hrozí nějaké nebezpečí, tak nějaká impulzivní akce nebo agresivita z toho, že nejde všechno rychle podle plánů. Navíc ten retrográdní Merkur většinou trošku komplikuje dopravu, komplikuje komunikaci, takže určitě si nevytvářejte žádné domněnky, neberte si nic osobně, protože v tom čase Berana se často lidi trošku víc berou věci osobně. Takže zkuste se odpoutat a rozlišit pojmy osobní síla a osobní důležitost, protože vlastně tyhle dva pojmy jsou opravdu rozdílné, ale často se zaměňují. Takže zkuste se zbavit osobní důležitosti a nabírat osobní sílu. Využijte darů života, které mohou přijít, ale až poté, podle mě po té práci, kdy si vyčistíte svou minulost. Takže zopakuju, pokud máte dluhy jakéhokoliv rázu, i třeba vůči sami sobě. Takže pokud třeba jste si v dětství přáli věnovat nějakému sportu nebo nějaké aktivitě, která vás prostě jednoduše jenom baví, hrát na kytaru nebo zpívat, tak si to dovolte, vraťte se k té činnosti a nemusíte se zatím nějak hlásit na nějaký kurz. Doporučuji si to nejdřív tak nějak vyzkoušet doma a teprve až ten retrográdní Merkur pomine, což bude kolem 25. dubna, jo, tak tam už ten vliv retrográdního Merkura bude velmi ustupovat, takže v tom čase se dá už s naprostou odvahou a radostí pouštět do těch vašich cílů, které jste si třeba učili na začátku roku. A pokud se trošku změnili, můžete poupravit svůj vision board, můžete poupravit své priority, tak, abyste u nich pak už do konce roku třeba dokázali vydržet nebo je měnit minimálně. Takže to období pazourků, jak jsem říkal, tak je spojený se severem, což severní znamení mají velkou potřebu se spojovat s duchovní podstatou života a zároveň být velmi pragmatičtí, takže je to čas, kdy můžete si uvědomit, co je pro vás důležité, čemu se chcete věnovat v té své osobní cestě, duchovní cestě a zároveň to, aby vaše momentální práce odpovídala tomu, jaké máte ideály. A co se týká toho novoluní Beranu, tak to může být právě silný čas,
kdy se hodně lidí může rozpomenout na to, k čemu vlastně sem přišli, jak bude jakému úkolu nebo co je jejich seberealizace. A je dobré si to zapsat kolem toho zatmění. Jediné, co tam může trošku jako být na výstrahu, tak to zatmění slunce, kdy i to slunce v Beranu je vlastně v povýšení, tak může způsobit, že si člověk třeba může ty své cíle rozmyslet jenom proto, že se třeba bude trošku bát. Takže odvaha je klíčem, je to vlastně slovo, které nás provází celý rok. A odvaha neznamená vlastně to, že ten strach není. Odvaha znamená, že se s tím strachem dokážeme smířit, pochopit, přijmout, nějakým způsobem ho transformovat a překonat, a proměnit ho v ten nový začátek. Strach je většinou právě, vychází z toho, že člověk jde do nejistoty a znamení Berana to velmi dobře zná, takže kdokoliv, kdo má ascendent lunu nebo slunce Beranu, tak u těchto lidí je potřeba právě umět pracovat se strachem, umět do něj vstupovat a překonávat ho odvážnými činy, radostí a smíchem. Takže to doporučuji, nebrat se tolik vážně. Pazůrek, právě občas ta síla pazůrka je taková hodně, hodně hlubokomyslná, takže ta vážnost tam může nastoupit a mohla by brzdit tu aktivitu zdravou. Takže nebojte se zdokonalovat, nebojte se toho, když některé věci nepůjdou podle plánu, které jste si přece vzali. Pazůrek vám dá sílu vlastně tyhle ty záležitosti napravovat, zlepšovat, a pokud třeba právě budete chtít se věnovat nějakému sportu, řemeslu nebo koníčku, tak je to ideální čas pro to, abyste pilovali techniku a prohlubovali své dovednosti. To se může týkat i jako vaší práce, a pokud opravdu budete si 100% jistí, že vaše momentální práce nebo zaměstnání vás neutěšuje, tak můžete vlastně v dubnu zakončit starý život a vytvářet si právě ty ideální podmínky pro ten novej. Takže myslím si, že celý duben může být poměrně jako svým způsobem náročný i zároveň krásný měsíc, protože jsme chráněni právě tou krásnou konjunkcí Jupitera Urana v Bíku s Bílou lunou, což může způsobovat i novou spolupráci s lidmi na nových projektech, které budou mnohem lepší než ty předchozí, a to může právě rozpohybovat ty změny a mnoho lidí může v dubnu odcházet ze staré práce. Hodně lidí právě půjde za svými sny. Ti, kteří si to nedovolí z nějakých jakoby obav, strachů, tak se nic neděje, vlastně ten život jde dál, takže určitě se budou nějaké brány, kdy člověk dostane šanci se na to svou cestu vrátit, ale může to být zase komplikovanější, takže doporučuji nezrazovat sami sebe, a pokud budete jednat s druhými, tak být trpělivý a snažit se třeba mluvit hlavně o sobě, abyste se nedostali do zbytečných sporů. Ta citlivá komunikace bude hrát taky roli. Hodně lidí právě bude mít tendenci možná i jako v tom, v té nejistotě volit slova, která mohou ublížit, takže se snažte, abyste vy se do toho nedostali. Naopak můžete třeba pěstovat nenásilnou komunikaci a tím slovem třeba i lidem pomáhat, zvlášť těm třeba, kteří se třeba rozhodnou jít svojí cestou, a třeba už váš případ bude takový, že už na své cestě jste, tak podpořit ty, kteří se tam teprve odvažují. A to období pazurka bude trvat až do 12. dubna a důležitý den je teda 8. duben, kdy nastane novoluní v Beranu a zatmění slunce. Je to, myslím, pondělí, takže to může být na hodně pracovních, na různých pracovištích docela zajímavé, takže se můžete na to připravit, ať jste nadřízení nebo podřízení.
Jinak, co se týká toho pazurku, tak na tělesné úrovni je dobré víc cvičit fyzicky, to znamená třeba pokud cvičíte jogu nebo pilates nebo chodíte do posilovny nebo cvičíte vlastní váhu, tak se víc do toho opřít, pokud pocítíte, že to tělo potřebuje právě cvičit. Jo. Takže zdokonalujte se vlastně v tom vztahu ke svému tělu. Můžete i zlikvidovat nějaké návyky, které víte, že vám dlouhodobě škodí, protože síla pazorku je úžasná v tom, že se nebojí jít do věcí, které většinou který se člověk odvrací. Takže pazorek je znamení bojovníků, kteří dokáží najít, kde je problém a se, velmi rychle se s ním jako se jim daří s ním vypořádat. Takže to z toho tu sílu budete mít dispozici také. Co se týká té práce, tak pokud máte před sebou nějaké velké projekty nebo velké úkoly, tak nečekejte, že se sami změní. Pazourek je znamení, který vám říká, pokud vidíš, že něco změnit můžeš, tak to změní ty a nečekej, až to změní někdo jiný. A je to přesně ta dobrá strategie, protože jinak můžete být frustrovaní a můžete být i naštvaný na své kolegy v práci, takže pokud uvidíte, že něco nefunguje, tak se toho chopte. A i když to může být z začátku nevýhoda, tak nakonec toho vyjdete jako vítězi, protože se naučíte nové věci a budete nepostradatelní ve své práci nebo v té další. A co se týká vztahů, tak znamení pazurka nám připomíná to, že bychom neměli čekat na to, až se druhá strana změní k lepšímu, ale že bychom měli být tím lepšími partnery, takže zkuste vypnout veškeré obviňování a i nespravedlnost, pocity nespravedlnosti z toho, že druhá strana nepracuje tak jako vy a prostě jednoduše dělejte, jak nejlépe dovedete a pokud už jako třeba roky víte, že ten vztah je v totální nerovnováze, tak nejhorší vám dá síla pozorku i schopnost tyto vztahy trošku jako vyskrouhnout. Jo? Takže můžete odříznout ty vazby, změnit frekvenci návštěvnosti u některých lidí anebo nastavit zdravé hranice. To je i vlastně ten čas toho berana, kdy nám vlastně dává odvahu se za sebe postavit. A co se týká duchovní roviny, tak tam může hodně lidí právě pocítit, že třeba ztratili kontakt s duchem, že málo meditují, málo se modlí nebo nevěnují si své duchovní praxi a bude to přesně ten čas, kdy třeba ucítíte, že je potřeba na tom něco, jako s tím něco udělat, takže je dobré se přihlásit nějaký meditační retreat nebo jít někam třeba do tmy a vlastně pracovat na sobě. Takže záleží na každém, kdo momentálně zrovna řeší jakou oblast, takže se můžete zaměřit buď na to tělo, na práci, na vztahy, anebo na ducha. Po pazourku nastává období opice, to už je trošku hravější, protože opice je znamení, které má často rádo humor. Je to i velmi rozjímavé a hlubokomyslné znamení na jednu stranu, ale má v sobě i tu veselou stránku. Lidé v tomto znamení se rádi užívají, takže je to čas, kdy je určitě dobré chodit hodně do přírody. Pokud budete řešit nějaké úskalí v práci, což se dá očekávat vlivem toho retrográdního Merkuru, tak to můžete vyřešit nějak jako spontánně, rychle, lehce. Je dobrý být přizpůsobivý, otevřený novým nápadům a být jako taková ta opička, která skáče z větve na větve a ví, že prostě je obratná a se všem se poradí. Takže opět se vám dá velkou schopnost si ve všem poradit velmi rychle, snadno, pokud tomu budete otevření. Takže nebojte se být vynalézavý a improvizujte. Opice umí velmi skvěle improvizovat, dokáže z ničeho vytvořit hodně příležitostí, takže i lidé, kteří nemají peníze, tak v ten čas, ještě zopakuje to od 13. dubna do 25. dubna, tak v ten čas můžete vymýšlet velmi dobrá řešení, která ty úskalí a výzvy v práci jako mohou velmi dobře a rychle vyřešit v prospěch všech. Také se vyplatí hledat dobré učitele, protože opice je symbolem učitelů. Takže se můžete vybrat
od koho byste se chtěli učit, nebo můžete navštívit nějakého svého oblíbeného učitele, se kterým byste měli nějaký krásný vztah v minulosti, protože je pořád vliv toho retrográdního Merkura, takže je dobré se právě obracet do toho, co jste prožili, a pokud cítíte, že jste někomu neprokázali úctu a máte ho rádi, tak můžete nějakého učitele navštívit, poděkovat mu za to, že vám pomohl, když jste byli mladí, a zároveň můžete se poohlížet po těch nových učitelích, ale zatím bych jenom tak nějak jako mapoval koho, protože počkal bych se, než to projde tím sítem toho retrográdního Merkura, a teprve pak bych se vybral. Takže můžete tak nějakým způsobem si obcházet různé učitele lidí, zkoumat, jestli vám sedí, jestli to cítíte dobře. A pokud sami máte potřebu lidem předávat nějakou moudrost, tak je to vhodný čas tím taky jako začít. Takže můžete si to třeba na zkoušku vyzkoušet s lidmi, které znáte, které máte rádi, a vyzkoušet si, zda by vás vůbec ta práce nějakého školitele, učitele nebo někoho, kdo třeba předává své řemeslo, bavilo. Protože ne každý je schopen tuto profesi vykonávat dlouhodobě, a je také mnoho způsobů, jak učit. Jo, je něco úplně jiného učit na škole. Každý den třeba 20 žáků, když z toho jsou třeba 18 lidí, jakoby třeba znuděných, a jenom dva to zajímá, tak je to určitě něco jiného, než když učíte něco, co víte, že baví všechny, protože je to nějaký kurz tomu určený. Takže je dobré promyslet i způsoby, jakým způsobem byste chtěli tu svou moudrost nebo dovednosti předávat. A po období opice máme ještě období ještěrky, které přeje snění, takže od 26. dubna do 8. května nastává čas, kdy může zesílit opět nová aktivita. Je dobré chodit do přírody. Vlastně můžeme očekávat i jeden z 8 hlavních ohnivých svátků Beltane, takže doporučuji si najít nějakou skupinu lidí a oslavit tento svátek v přírodě. Může to být hodně silné, protože ještěrka posiluje přírodní síly a kontakt s nimi. A vždy ty ohnivé svátky, těch 8 hlavních ohnivých svátků, jsou velmi mocné časy, kdy zase opět můžete dělat nějaké silné rozhodnutí nebo se více naladit sami na sebe. Vlastně co se týká ještě toho času opice, tak jenom zopakuju rychle hlavní oblasti v tom tělesným a hmotným světě. Doporučuji skontaktovat odborníky, takže dobré třeba navštívit nějakého učitele jógy nebo odborníka na finance, protože ta finanční stránka může být teď velmi zajímavá vzhledem právě té konjunkci Jupitera Urana a s bílou lunou v bíku, tak je to takový čas, kdy hodně lidí může vydělat. Takže doporučuji se poradit s lidmi, kterým důvěřujete v této oblasti, a udělat nějaká rozhodnutí nebo postup, který z kterého můžete mít potom velký, velký benefit. Takže nejen odborníky na tělo, na zdraví, ale i třeba na finance. Můžete mít v tomto ohledu i štěstí. A co se týká pracovní oblasti, tak tam je dobré se ponořit třeba do studia nového jazyka nebo více zkoumat to, jak funguje ta umělá inteligence, nebo se naučit nějaký nový obor, abyste mohli pracovat třeba někde v zahraničí, nebo abyste se mohli realizovat tak, jak chcete v budoucnosti. Takže je to i vhodný čas do ponoření se do nějakého učiva. A co se týká vztahu, tak mnoho lidí v tento čas může přemýšlet o trenérství, o terapeutické cestě nebo o školení. A co se týká té duchovní roviny, tak je dobré se zamyslet nad tím, co jsem se za ten život naučil a zda jsem už způsobilý k tomu, abych svoji moudrost mohl předávat. A já v tomto ohledu jsem spíš ten, kdo podpoří i ty, kteří si zatím myslí, že nemají dostatek znalostí, protože velkou práci ještě jako stojí to se tím učitelem naučit být. Je vůbec jednoduché, když máte znalosti a máte spoustu zkušeností, dovedností,
tak se naučit tu dovednost lidem předávat. A pokud se třeba něčemu věnujete víc než 10 let, tak podle mě nemá smysl úplně váhat a jít přímo do proudu. Takže ještě druhý vlastně takový jako den, který může být klíčový po tom novoluní, tak je samozřejmě úplněk, který bude 24. dubna a nastane právě ve Štíru. Ten úplněk je poměrně náročný, takže zvlášť v partnerském světě a v důležitých nějakých pracovních stazích, tak tam mohou přijít takové karmické vyrovnání. Ten úplněk je napojený na Pluto, jo, protože Pluto ve vodnáři je kvadratuře na Lunu ve Štíru a na Slunce v Býku. Takže může nastat to, že narazíte na někoho, kdo bude mít úplně opačný postoj k životu nebo k vedení svého života. Právě to může otřást hodně vztahy, kdy vlastně zjistíte, že vlastně na jednu věc koukáte úplně jinak a nikdo nebude chtít uhnout. Takže doporučuji nějaké důležité věci řešit až po, jo, až období té ještěrky nebo třeba i v květnu. V podstatě zkuste se vyhnout všem sporům. Pokud to nebude jako možný se vyhnout, tak je jasný, že budete si muset sami sebe ustát a není dobré sami sebe zrazovat. Jo. Takže pokud se vám to nepodaří, což se může stát, protože vás třeba někdo dostane do kouta, tak je dobrý opravdu jakoby sám sebe ustát i přes veškerý strachy, nejistotu, kterou sobě máte, protože kdybyste sami sebe zradili, tak to bude akorát později horší. Takže buďte takový ninjové, zkuste se opravdu o tom úplníku ve Štíru zaměřit spíš na sebe, jo, jděte do přírody, koukejte na měsíc, popřemýšlejte o svém sexuálním životě, o svých vnitřních a vnějších hodnotách, to je téma toho úplňku. A můžete si uvědomit vlastně, co už třeba v životě nechcete a zkuste promyslet plán, jak se k tomu, co chcete, dostanete. A v tom čase ještěrky, já o ní budu povídat vlastně i v tom dalším měsíci, takže tady bych jenom zmínil to, že od 26. do 8.5., takže od 26. dubna, čas ještěrky velmi silně podpoří snění a velmi silně podpoří vztah k přírodním silám. Je dobré zkoumat svou živlovou rovnováhu, jak na tom jste v oblasti živu vzduchu, což znamená komunikaci s lidmi a vztahy, jak jste na tom s živlem země, to je, zda jste cítíte v bezpečí a jestli máte třeba práci, která vás naplňuje a dává vám dostatek peněz, pak jak jste na tom s živlem ohně, zda máte dostatek koníčku a zájmu a zda se nehoníte jenom kolem a neuspokojete druhé, ale jestli opravdu máte v tom týdnu něco, co vás těší a baví a není to vaše práce. A ten vodní element je o tom spiritu, takže zda se vám zdají sny, zda dobře spíte, zda praktikujete nějakou svoji duchovní cestu a prohlubujete vztah s duchem a s přírodou. To je přesně to, co v tom čase ještěrky můžete posílit. A pokud máte zálibu třeba šamanismu, tak je to ideální čas pro návštěvu lidí, kteří se tomuto této cestě věnují dlouhodobě a mohou vás něco naučit. Takže tohle je asi za mě všechno k tomu dobru a přeju vám, ať si uděláte ve svém životě pořádek, ať najdete sílu, ať si zaktualizujete svoje záměry a podaří se vám položit dobré základy pro tyto záměry a pak už myslím, že podobnou už není vůbec žádných překážek dlouhou dobu. Takže mějte se krásně.